Takže ahoj lidi, všichni vás tu vítám u nového videa. Je to přesně to video, které jsem slíbil. A bude to návod na takovej ten menší tutoriál, na ten efekt, který jsem dělal teďka posledně. Je to vlastně ten Airwaves útok a takový to, takže takové to takzvané zmražení přítele. A v tomto videu si ukážeme celkem tři efekty. Nejdřív to zastavení toho času, pak ledový dech, a potom takový ten efekt toho zmražení, takový ten led. Tak já jenom doufám, že si to pamatuju přesně tak, jak jsem to dělal, a že to bude v pohodě. Tady vlastně ani nepotřebujete používat nějakou kompozici, musíte mít prostě video a pak ho položíte sem dolů. Musíte mít přesně nastavenou vlastně tu kompozici, kdy vlastně třeba, já nevím, třeba jak tady já už odkládám ten ovladač od toho PlayStationu, a musíte to mít přesně takhle nějak nastavený, takže já myslím, že už tady asi to nebude potřeba. Někde přibližně tady v těch místech jsem to už dořekl. Tak tady, místo toho, abyste to normálně vystřihli, což ono to asi v After Effectu přímo nejde, tak použijete takhle tady to táhlo žlutý a táhnete na číslo 28, nebo kam jsme si to použili, tu scénu. Potom si zjistíte, jak vlastně se po celý délce toho videa se tady třeba pohybujete nebo mluvíte. A já zjistím, že vlastně přibližně ve 20. sekundě potřebuju kámoše zmrazit. Takže teďka se posouváme někam dál teda. Máme přibližně 20. sekundu a musíme dát tady edit, split layer. To nám vytvoří takhle tady konec této scény a tady začátek té další scény. A pak nám to, pak v různých dalších návodech vám to bude ještě říkat, abyste tady přímo tady tu scénu, co je takhle světle modrá, abyste ji zduplikovali, jenomže já jsem to takhle kolikrát dělal a mně se to vlastně úplně neudělalo ten efekt přesně tak, jak jsem si to představoval. Ale to nevadí, to se dá velice snadno vyřešit. Můžete takhle použít tu scénu ještě jednou a tady, jak tady vidíte takhle dole, u toho, jak tam ukazuju, u toho bílého tu černou čáru, tak to kliknete a necháte to takhle nahoře. Tady tím táhlem to stáhnete semhle dolů. A počkejte moment, ještě takhle. Já myslím, že to asi takhle bude nějak stačit. Dobrý, trefil jsem se do toho. Tady vlastně nepotřebujete zkracovat nic, protože tady to táhlo je vlastně zkrácení na toho, kam to video bude pokračovat. Tak. A teď byste měli vidět, že máme vlastně, že tady se vlastně hýbeme. Ještě tady se hýbeme. A tady už se nehýbeme vůbec. No vlastně moment, ještě pořád se tam hýbeme. Tak pardon. Tady teda dáme vlastně další efekt, který se jmenuje Time Freezing. Takže můžete kliknout sem doleva na to bílé. Kliknete pravým tlačítkem myši, dáte Time a dáte Freeze Frame. Teď se nějakým záhadným způsobem asi nebudete hýbat vůbec, nebo možná byste se hýbali. Jo? Já to takhle kousek posunu a uvidíte. A tady byste se už neměli hýbat vůbec, ale já to mám vlastně takhle schválně. Protože já potřebuju, abych jsem se hýbal jenom já. Takže ten freeze frame jsme udělali jako správně a my si tady vezmeme pen tool a opentoolujete nebo prostě očarujete tou maskou pouze tu osobu, kterou chcete, aby se hýbala. Tady ta druhá se bude zastavená. Já vám to jenom tak pro ukázku ukážu, jak to bude asi tak vypadat. Takhle někam semka dolů kliknem a sami vidíte, moment, jo, že já se vlastně nehýbu a kámoš se hýbe celý docela dobře. Už jsem se lekl, že jsem ten efekt udělal blbě, ale vypadá to, že jsem to asi udělal dobře, takže dobrý. Tak, co teď? Já teď musím zjistit, kde je ta maska, takže ji teď tadyhle celou odstraním. A tady očárujeme mě.
tady bych to radši trošku stáhnul sem ke mně. Dobrý. Co je za tohle? Moment, tady jsem udělal trošku chybičku. Pokračujeme. Vžum, vžum, vžum. Zase tady. Tak. Teďko by to mělo být tak, že já se budu hýbat. Vidíte? Že já se hýbu. Trošku tam zlobí ta maska, ale to se dá s tím celkem počítat, protože já jsem takhle proti světlu a to světlo tam dělá trošku neplechu, takže... Tady to vidíte, že já se hýbu a kámoš se nehýbe. Tak, přesně takhle jsem to potřeboval. A teď, když už máme všechno hotové, tak já si tady kliknu zpátky na svoji šipku a tadyhle si to dáme takhle celý zbělat. Dáme pravé tlačítko myši, Precompose, která nám vytvoří celou kompozici s tím efektem, kterou jsme tam potřebovali mít. A dáme tam název zmražený objekt, nebo přítel, nebo podle toho, co vlastně jste použili. Tady to můžete klidně nechat, to je vlastně jakoby to sformování do té kompozice, kterou jste si vytvořili. Dáte klepnout. A teď vidíte, že ještě takhle těsně před 20. sekundou se hýbeme a ve 20. sekundě už se kámoš nehýbe a hýbu se jenom já. Jak říkám, tady to blbnutí té masky, to nemusíte vůbec řešit, protože správně byste měli být proti světlu. A ne jako, že jako vaše kamera bude proti světlu, protože pak to bude vytvářet tady tu neplechu a to právě vy nechcete. Tak, teďka přibližně tady v tom momentě, někde tady asi, si sem hodíme novej solid. Ten solid, ježiš moment, já jsem se ho nepřejmenoval, tak nevadí. Já se ho přejmenuju teď a bude se to jmenovat ledový dech. Tady si dáte to oko vlevo dole, abyste to měli tam ukázaný a dáte tady particular. Tady to máte dole v tom trap code, kdybyste náhodou zase nerozuměli jako vždycky a měli jste blbý keci, tak tady dáme sem a tady si vezmeme tuhletu tečku, nastavíme to přibližně sem před mojí pusu a tady máme někde emitter. A ten emitter jako position si potřebujeme naanimovat, takže klepnete na tady stopky a budete to animovat. A s každým malým pohybem budete nastavovat takhle tu tečku těsně před svůj pusu. Můžeme teď na tu 20. sekundu a teď tady zase posuneme přibližně někam sem. Pak můžete ještě sem a zase doposunout kusíček sem. Já to přibližně tak do té půlky, do té 21. sekundy, abych jsem si to jakoby otestoval a vypadá to, že tady asi už je konec, takže já myslím, že už to asi nebude potřeba nějak nastavovat. Tady si rozkliknete dole, dáte efekt a vidíte tady particular. A vidíte tady ty čtyři tečky, to značí, že jste si to naanimovali. Jenom bych rád zdůraznil, že animování těchto efektů byste si neměli zrušit, jo? Měli byste mít stopky furt zapnutý. Takže prosím nevypínejte, ano? Tak to myslím vypadá celkem dobře. Teď si můžete dát zase zpátky to oko. A už vidíte takhle ty partikly. Teď byste měli tady dát, myslím, že sphere tam byl správně, sphere nebo něco takového, já tu angličtinu moc neovládám. A tady myslím nepotřebujete nic nastavovat. Position, no to vás taky nemusí zajímat. Particle sekundy si nastavíte na, v určitém momentě si je nastavíte na nulu. A to bude ta nula asi tady. Tady někde jak je ta první tečka, tak tam hodíte nulu, dáte stopky a sem, někam třeba sem, si dáte
třeba 350. Posunete dál. Už vidíte, že tam máme tečku. A přibližně tady, kde už to končí, byste mohli nastavit zase zpátky na nulu. Tak, teďko to bude, teďko byste měli mít nastavený tu animaci. A já se teďko musím dostat, teda ne dostat, já musím tady nastavit ten, jakoby tu délku nebo něco. Takže, všem se velice omlouvám, video sice nekončí, ale už jsem přišel na to, v čem byl problém. Vy jste tady v tom, jak jsem říkal, že nic nastavovat nemusíte, tak vlastně jste měli nastavit directional a teprve potom jste takhle mohli nastavovat nějak tu rotaci. Nastavujte si to tak nějak po svým. Tady si pak nastavíte takový ten rozptyl. Ten bych mohl dát klidně i vyšší. A tady zase trošku to posunout jakoby takhle někam třeba do prostředka, aby to nemířilo jenom na hlavu, že jo. A linear, tam myslím asi nic to nedělá, linear, no smooth, jako nevím, co jsem se to učil z návodu já, tak tam jsem to nepoužíval, takže moc nevím, no. Já jsem to nějak nepoužíval, takže nemůžu říct, že bych věděl, na čemu to je. Teď to můžete nechat takhle běžet a uvidíte sami, že ty partikly takhle budou pelášit do strany. Můžete ještě takhle ten kousíček a teďka to tam máte nastavený teda. Tak, teďko si zase posunu sem a zkusíme se podívat na ještě moment, tady particles. Tady už to máme nastavený, sphere, a my potřebujeme strakelet. A ještě bychom někde měli nastavit rozmazání těch partiklů. Což to zase, kde ono to bylo, do prčic. Tady v tom myslím dělat nic nepotřebujete. Strakelet zatím vrátíme zpátky na sphere a zkusíme nastavit life. Co to udělá? Jo, life je množství. Promiňte, já to trošku zapomínám v tomhletom, ale tak snad to nějak extra nevadí. Ale jděte do prčic s tímhletím. Size. Tam si nastavíte to size třeba takhle, na těch 45 maximálně. Size random si nastavíte třeba takhle 100%. Tady size life si tady takhle vyčárujete nějaký, já nevím, já teďko nevím zase, kde já jsem to nastavoval. V jiných programech to mají tak, že oni tam takhle na něco kliknou a mají to nastavený, ale já myslím, že ono to asi, když to uděláte takhle, no, ale ono už to něco dělá. Tak paráda. A takhle vlastně to postupně si můžete s tím nějak hezky pohrát. Tak, takhle myslím, že to nějak potřebujeme, nějak to takhle potřebujeme mít. Opacity si nastavíte trošku níž. Aspoň takhle, aby to bylo takový průhledný to taky trochu. Earth, Birth, jo, to jsou barvy nějaký. A to my nepotřebujeme, protože to je blbost. Můžete tak maximálně ten From Light Emitter, ale dejte tam spíš ten Art Beard. Transmode můžete dát třeba Add. Nebo si s tím nějak pohrát a uvidíte, co z toho to dělá. Já myslím, že když nastavíte Lighten, tak ono to takhle vytvoří takovýhle to, ale není to nic hezkýho, takže si to spíš nastavíme asi zpátky zase na ten normál. Color random nás nemusí zajímat, protože jakmile nastavíme 100 nebo víc, tak
tak nám to vytvoří takovýhle hnusný barvy a to mi tam nechcem, takže... Ještě si tady takhle trošku pohrajeme s tímhletím, ale tak já si jenom zjistím, jak dlouho natáčím. 3 minuty, tak to jde. Random seed si můžete nastavit, jak chcete. Můžete to mít klidně i takhle, nějak prostě si s tím pohrajte, třeba takhle, aby to bylo. A my se zase můžeme opět podívat, jak nám to poběží. Já myslím, že takhle to je celkem v pohodě. Tak. Teď se podíváme zase na jiný efekt, nebo myslím, že bychom... Tady máme vlastně všechno a tady dole taky všechno. Teďka to tadyhle zavřeme přes tu šipku, dáme kliknout na ten ledový dech, aby to bylo bílé, a dáme Ctrl plus D, abychom si to zduplikovali. Teďka máme ledový dech 2. A tam už máme vlastně všechno nastavený přesně tak, jak potřebujeme. Jenom ještě bych potřeboval se podívat na tohleto. To vlastně není přesně to, co potřebuju. Tady to můžeme trošku snížit. Třeba na tu nulu. A tady... Tady teďko vlastně máme všechno, jo. Tady máme přesně tohleto, co jsme potřebovali, ale my potřebujeme ještě, aby tam byly takový jakoby střepy nebo něco. Takže to nastavíme přibližně na těch 13 třeba a jdeme semhle dolů zase a místo sphere, nebo jak ono se to vyslovuje, si dáme strejklit a tam vytvoříme takovýhle bubliny. Doporučuju si, jak říkám, s tím trošičku pohrát, ale ještě potřebujeme udělat pár věcí, jako třeba barvy. A ty jsem dělal přes nějaký to CC Video Copilot nebo co, tak počkejte, Video Copilot, ne, nic, jak koukám, jestli to nebude v Color, to bude v Color asi, Color. A myslím, že jsem to viděl někdy tady až dole. Jo. VG nebo VC Color Vibrance. Ten dáme do obou, když tak. Takže tady klikneme na tu barvu a dáme tady kousek dolů a nastavíme si přibližně něco mezi modrou a štyrkysovou, aby to byla takováhle světlá modrá barva. A nastavíme ji přibližně takhle, aby to bylo taky něco trošku našedivělýho. OK. Teď si to posunem. No, to jsem možná mohl trošku udělat ještě líp teda. Posuneme to sem. To už je myslím trošku lepší. A ještě ten Color Vibrance dáme sem do toho druhého. Tam nastavíme přibližně stejnou barvu. Nemusíte se moc orientovat tady v tom, můžete to dělat klidně od oka, jo. Takže zase přibližně semhle. Jo, tady ale byste mi mohli poradit, co vlastně znamenají tyhle ty čáry překřížený, protože mě to tam furt tak nějak vyskakuje a nevím, co to zase je. Promiňte, já jsem teď měl takový menší zásek, jsem se trošku zamyslel. Myslím, že můžeme teď pokračovat. Myslím, že už máme všechno, co jsme potřebovali, jakž takž. Ale furt mě máte jedna věc, jak to, že v těch návodech to mají trošku jiný, ten ledový dech, zatímco já to mám taky tady jiný. Se podívám, co ještě, ale tady je tam asi nic. Zkrátka... si nastavíme všechno tak, jak jsme to měli. Aspoň na tady ty čísla. Ty procenta jsme si mohli mít i 100%. Počkejte, jako tyko to něco udělalo. Jo, na 62% to bude akorát.
Ale jděte do hajzlu, s tím letím jsem si zase tady s tím posunul. Tak, dáme si tak tadyhle takhle fit. Takže jsem dobrý, je tam fit. A teďka můžeme dát zase tady to zavřít. A tady si dáme zbělat ještě tohleto. Dáme zase precompose. A dáme tady si napíšem ledový dech. Tady si zase odklikneme tohle. A dáme takhle, aby to byla zase jedna celá velká kompozice. Tak, teďka si potřebujeme vzít pen tool a to pen tool, moment, já si jenom zjistím, kde přibližně to budeme mít. Myslím, že takhle to bude stačit. Kam už se nám už nehýbe. Tady si dáme trošičku zpátky kolečkem k sobě, abychom to měli takhle přesně namaskovaný. Nebudeme s tím nějak extra hýbat, potřebujeme jenom omaskovat ten objekt. Tady si to maličko posunem. Tady. Počkejte, tady to zase trošičku posunem, aspoň takhle. Kliknem, tady. No zkrátka všude, kde chcete, aby ta maska vytvořila ten správný efekt. Až třeba někam semhle, protože tady to už je část gauče. Proklikáme se až sem. Někam sem dolů. Tady si omaskujeme ještě tuhle tu část. Takhle ty ruce. A tady jsme u konce. Dobrý. Jenom teďka nejsem jistý, jestli jsem neměl vytvořit další solid, ale to asi až potom, co bych vytvořil tu masku. Jenom teďka, kam se mi to hodilo, zase ta maska do solidu. No moment, to jsem asi tak do tohohle, jo. No tak to počkejte, tak to si musím asi přece jenom vytvořit další solid. Tady solid. A nazveme ho LED. Já to napíšu radši takhle, LED. Zase dáme oko pryč a naklikáme si masku. Za chvíli jsem tady, až to budu mít hotový. Takže jsme zpátky lidi, byl jsem si jenom něco zařídit, tak můžeme v tom myslím pokračovat. Teďko máme tady teda v tomhletom LEDu, máme vytvořenou masku. A to máme omaskovaného mého zastaveného kamaráda, který teďko bude zmražen do LEDu. A my potřebujeme nastavit ten LED. Ten LED nastavíte tím, že si buď takhle dáte efekt a najdete si noise and grain, anebo to napíšete tady, jak máte efekt and presets a tam napíšete třeba jenom celkově ten správný efekt, který prostě hledáte, tak já jsem dal fractal noise, který si dáme sem a my si nastavíme teďko tu animaci. Ale to asi až potom, protože potřebujeme nejdříve nastavit ten efekt, abychom na tom byli správně. Myslím, že tam máme všechno správně, jenom tady musíme dát ten trace a dáme tady... Tady si dáme 1,5. Tady subsetting si dáme na 145,5. Teď to vypadá, že se to blíží ke správnému. A tady si dáme, tady myslím, že asi nemusíme nic, ale když můžete si s tím trošku pohrát, třeba ten efekt bude vypadat úplně přesně jak má. Ale myslím, že když to necháte na těch 60, tak to taky bude celkem v pohodě. Tady už pak nic dalšího nepotřebujete dělat v tomhletom celém dole. Jenom si teda nastavíme teďka fast blur. Ten máme tady dole. A ten si dáme do tohohle efektu též. Tady si nastavíme jenom 5. 5,0. Nemusíme tam vlastně nic takového přenastavovat, je to vlastně na vás. Ale... Já jsem si ho tam tak nastavil. Tak a teďka bychom mohli někam semhle jít. Jo, moment, já jsem si tady nezapnul ty animace. Tady a tady.
a tady klikneme semhle zpátky a tady dáme zase 0 a tady taky 0. Tak. Teď se to bude postupně takhle animovat. Když asi, jo, něco se tam tom hýbe. Dáte mi prosím vás chvilku, potřebuju si odskočit na záchod. Takže první teda vrstvu toho ledu máme hotovou. A ještě kdybyste náhodou ten váš led, takhle ten efekt, ten základ toho efektu nepodobal tomu mýmu, tak se koukněte tady do Transform a tady těma táhlama to můžete nastavit, jak chcete. Já bych doporučil to mít tak na těch jakoby, ani, aby to nebyla ani stovka, přibližně aby to bylo 50 třeba. Třeba takhle a tady taky asi 50. Teďko by to mělo být přibližně správně. Tak. No a ještě si tady můžete trošku pohrát s tou rotation, ale to asi nemusíte, myslím. Protože LED bude stát. Ten se nebude pohybovat. Tak. Teďka tady máme vlastně ten fast blur a to ostatní. My si tady dáme ten LED zduplikovat. A tady ten fast blur dáme pryč. Tady si to vlastně teďko nastavíme úplně jinak. To minus 1000, ale já myslím, že je to asi něco jiného. No, třeba takhle. Teď tady hodíme basic. Tady dáme 10. Teď by to mělo být přibližně správně zase. A tady z tohohle tady si dáme animovat. Klikneme zpátky sem na tu 20. A dáme tam 2 nuly. Kdyby to náhodou vytvořilo takovouhle chybu jako s tím efektem, tak to kousíček posuňte. Takhle třeba sem. Ale ono by vám to tu chybu mělo opravit. Tak. Dobrý. Myslím, že tady jsme celkem u konce. Teď jenom chvilku čekejte, já jenom abych to tady zase nezdržoval, tak já dám tady to tady stopnu a udělám si masku toho adjustment layer a potom se k tomu vrátíme. Tak jsme zpátky. Tak, teďko máme ten efekt už, dá se říct, i správně a už my si můžeme se pomalu chýlit ke konci. Efekt by měl vypadat asi nějak takhle. Ještě bych teda doporučil v těch předchozích vrstvách toho ledu bych doporučil změnit barvu, jako to bylo předtím u toho dechu. Takže tam nastavte color a jestli máte color vibrance od Video Copilot, tak si to hoďte, tak to najdete pak takhle v color a když tím táhlem zajedete úplně dolů, tak to tam budete mít dole. Tak já toho dám sem dolů, takhle. Tady si nastavíme něco mezi modrou, aby to byla taková ta světlonce modrá, něco takhle kolem, takhle si musíte s tím trošku pohrát, s těma barvama, nebude to nic jednoduchého asi, ale počkejte, tady bych to mohl možná skoro na tu tyrkysovou dát. Tak, teď to vypadá celkem dobře, jakž takž teda, ale možná bych tam zase ubral trošku ty světlkující barvy, takže bych to mohl ještě si s tím trošičku pohrát a to tam dát víc takhle sem. No, lepší už to asi nebude. možná byste mohli dát to color vibrance i sem do tohohle a dát tam přibližně stejný efekt té barvy, tentokrát ale to trošku stmavnout. A dát tam takhle něco mezi tou šedivou a modrou. Tadyhle s těma číslama si vůbec hrát nepotřebujete.
a tady potřebujete mít, můžete tam mít klidně i 200, jako já nevím, jak se, podle toho, jak se vám to bude hodit, ale je to vlastně na vás, co tam budete mít. Měli byste tam mít alespoň třeba 130, aby to, bude to sice vypadat jako takový to blištění, jako když třeba jste v bazénu a bude se vám blištit taková ta, takový to světlo na dně té vody nebo někde prostě a bude se tam jakoby blištit to světlo, tak to bude vypadat přibližně podobně, ale myslím, že když si s tím pohrajete, tak to bude vypadat přesně tak, jak to má vypadat. Teďka můžete vidět, tady už to vypadá jakoby hodně, jakoby na ten zmražující efekt. A já teda to dám zpátky na těch 20. Ještě si možná můžeme pohrát s tím dechem, anebo víte co, já myslím, že ten ledový dech už asi nějak nezachráníme, takže to můžeme dát tady a můžeme dát precompose, co je precompose, a nastavíme tam led. Tak, klepneme. A ono to vytvoří takovouhle blbost, ale když dáte tady screen, tak by to mělo být v pohodě. Tak, jenom se podíváme, jak to vypadalo předtím, jo? Když jsme tam měli, myslím, že normál, tak to vytvořilo takhle černou plochu a to my tam nechcem, takže my dáme tady dole tu šipku, dáme screen. Můžete klidně zkusit, co udělá add, ale add bych nedával. Ale dejte tam normálně screen a ono to vytvoří takovou přirozenější barvu i podle toho, jakou barvu jste použili při tom vytváření toho ledu, jak jste vytvářeli v těch prvních dvou základních vrstvách. Pokud se vám ten led třeba nepovedl podle nějakých návodů na internetu, tak nevadí. Já budu s tímhletím ještě jakože dále pracovat, takže určitě se dočkáte i nějakých dalších návodů, třeba i nějakého videa, jak udělám tu námrazu na oknech. Tak jo, tohle to bude ode mě všechno, ještě teda vám vysvětlím, jak se to renderuje, tady si nastavíte add to render queue a dáte si tady z looseless, toho looseless asi dáte, já teda používám QuickTime stejně jako ten CZ tutorial a pokud tam budete mít zvuk, tak dáte tady audio, nebo kde to je, audio myslím to je, a tam si můžete zvolit formát toho zvuku. Dávejte spíš stereo, aby to nehrálo v jednom uchu třeba, tak aby to hrálo v obou uchách. Tady si dejte resize a dáte si tam tady nějakou tu kvalitu. Já obvykle dávám HDTV 1080-30 snímků za sekundu, ale může to být cokoliv jinýho. Pak dáte OK, tady je sestříhaný materiál, nějak si to tam pojmenujete a pak si to dáte uložit. Já to teda ukládat nebudu. Nebo vlastně už to je uložený, ale to je jedno. A tady pak dáte normálně render a bude se vám to nějaký čas renderovat. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Trvalo to trošku díl, než jsem čekal. Strávil jsem nad tím asi 2 hodiny nad tímhle návodem. Plus ještě, když jsem ještě hledal, v čem jsem udělal chybu a tak, tak abych vám to nějak vysvětlil, když jsem teda slíbil ten český návod, tak aby se to měli česky. Tento návod bude trošičku delší, ale je to vlastně delší schválně, protože tam jsou všechny 3 efekty, které jsem použil, včetně toho základního, kdy jsem vlastně použil ten zastavený čas. A pak ten ledový dech a ten led. Tak, to už bude skutečně všechno. Já se na vás budu těšit zase příště, zatím čau a uvidíme se zase u dalšího videa, kdy budu třeba něco s nějakým dalším efektem něco provádět. Tak ahoj.